Tak jo, ještě jednou, já se jmenuji Honza Horalík, řeknu vám něco o Shorově algoritmu neboli kvantové magii v praxi. Možná si teda někdo pamatuje na moji loňskou přednášku Nebojte se kvantových počítačů. Tam jsem se vám snažil ukázat nějaké tři magické vlastnosti kvantových počítačů. To znamená superpozici, interferenci a entanglement. Možná si někdo, jste si všimli minulý týden, za co byla udělena Nobelova cena za fyziku. Tak to bylo za ten entanglement. Takže je to aktuální. A taky jsem ukázal, že vlastně kvantové počítače už jsou dostupné ve vašem cloudu, že jste schopni si sednout doma, napsat si program a ten pustit někde vzdáleně na kvantovém počítači. Takže je to dostupné. No, dostal jsem různý feedback na tu přednášku, třeba tady tuším od Nové, že to bylo, tak díky za feedback, ale i od ostatních kluků, že to bylo takové trochu jako na povrchu, že to nebylo až tak jako zajímavé, že jsem vlastně řekl to, co už o tom každý zná z novin. Tak jsem si řekl, že to zkusím ještě jednou. A konkrétně bych se chtěl zaměřit na ty, jak já říkám, ty magické vlastnosti, ty kouzla a ukázat to nějakém algoritmu, který dělá něco užitečného. No. Takže trochu motivace, k čemu je ten Shorův algoritmus. My dneska masivně používáme web, ten je založený na protokolu HTTPS, ještě nedávno se tam kreslil ten zelený zámeček, který nám jako dodal pocit bezpečí, že nám to nikdo nepřečte, tu naši komunikaci. To je založené na asymetrickém šifrování, jehož jako známý algoritmus je ten RSA. Teď pominu, že v poslední době už jsou jako modernější algoritmy, od toho se ustupuje, ale jako principiálně to platí, že oni jsou furt jako podobné tomu původnímu RSA. Ten RSA je zase založený na problému faktorizace velkých čísel, což je rozklad čísla na součin prvočísel. Ten problém je v tom, že se jako věří, že ten k tomuto problému neexistuje rychle efektivní řešení pro rozklad velkých čísel na klasických počítačích. No. Jako Shorův algoritmus má ambici tady tuto naši jako pevnou stavbu, té naši internetové bezpečnosti nabourat. Takže až budou jako dost velké ty kvantové počítače, tak toto přestane platit a bude muset používat asi nějaké jiné šifry, protože s těmi dnešními si nevystačíme. Mimochodem, ještě taková aktualita je jako známo, že už dneska tajné služby různých zemí si prostě nahrávají tu šifrovanou komunikaci s tím, že teďka to číst nemůžou, ale věří, že za pár let už ty počítače budou a pak si to přečtou a třeba něco z toho ještě pro ně bude zajímavé. Takže než začneme s tím algoritmem, budeme potřebovat trošku matematiky. Platí takzvaná bezoutová nerovnost, že pro nějaké čísla A a B jsme schopni najít čísla P a N, takže když to Ačko umocníme na P, tak dostaneme B plus M, B krát M plus 1. My pro naše účely si trošku přejmenujeme, místo toho Bčka bude to bude velké N, to je to číslo, které jako budeme rozkládat, a místo Ačka tomu budeme říkat G. Je to jako od anglického guess a je to prostě bude to pravděpodobnostní algoritmus. Tady si typneme nějaké číslo na začátku, typneme si ten dělitel a budeme nějak vylepšovat tady ten náš odhad. A to péčko, ten exponent, ten budeme hledat, aby nám to vyšlo. Proč se to dělá? To je vidět tady, jako nějaké jednoduché úpravě. Třeba školská matematika, tak jako vlevo máme součin dvou čísel, což by mohly být dělitelé toho velkého NK. A to je proč to děláme. No, jsou to teda G, P na půl plus a minus 1. Takže teď ten Shorův algoritmus v nějakých třech krocích jednoduchých. Takže je to pravděpodobnostní algoritmus. V začátku si typneme libovolné prvočíslo, to G. A zkusíme si to dělitel NK, jestli jo, tak máme obrovské štěstí. Měli jsme si vsadit sportku. No, a máme ten dělitel a máme vyhráno.
Pokud ne, tak jako následuje taky ten těžký krok, že teda umocňujeme to Gčko dál a dál, až najdeme, jak je to číslo P, že nám to vyjde, že modulo, ten vhodný násobek NK nám to dá jedničku. No a potom už v třetím kroku pomocí Euklidova algoritmu si dopočítáme ty dva kandidáty, které by mohly být dělitelé. Proč furt jako říkám kandidáti? Je to kvůli tomu, že tam s tím můžou být nějaké problémy. Tak například pokud to P by vyšlo liché, tak jako máme smůlu, protože G na P to potom není celé číslo a to nám jako nedá dělit tohle celočíselného. Taky se nám může stát, že sice vyjde jako celé číslo, ale máme smůlu, že to dělí to M, které nás až tak jako vlastně nezajímá, a ne to N. Takže v obou těch případech se musíme vrátit na začátek a zkusit to jiné G a začít znova. Dobrá zpráva je, že ve třech osminách případů statisticky jako nenastanou ty problémy. Špatná zpráva je, že ten krok číslo 2, to umocňování na klasických počítačích, tak je taky strašně pomalý. Prostě je to ještě mnohem pomalejší, než kdybychom nějakou hrubou silou typovali ty dělitele. Takže fakt na klasických počítačích toto taky není cesta. Ale na kvantových, jo, to si ukážeme. Takže budeme potřebovat ta dvě kouzla, to je první z nich. Říká se tomu superpozice. Superpozice je vlastně, jak pracujeme s pamětí na kvantových počítačích. My známe na klasických počítačích, že máme jednotku paměti jeden bit, což tam si můžeme uložit nulu nebo jedničku, můžeme to libovolně číst, můžeme tam zapisovat, je to jednoduché. Na kvantových počítačích máme něco podobného, říkáme tomu kvantový bit neboli qubit. V něčem je to podobné, v něčem ne. Takže taky tam můžeme uložit ty jako stavy, které nám reprezentují 0 nebo 1. Když si to představíme v prostoru, tak nahoře, když máme tu 0, dole máme 1 a zkonstruujeme takovou kouli mezi nima, tak vlastně stav v tom qubitu může být jakýkoliv bod na povrchu té koule. Teď můžeme tam dělat nějaké výpočty, stejně tak jako v klasické paměti, můžeme použít, tam jsou nějaké logické obvody, tady tomu říkáme kvantová hradla, ale pořád jako se pohybujeme po povrchu té koule. Ten stav nemůže být nikde jinde. Takže v tom je to možná podobné těm klasickým, ale v čem je to jiné, je čtení. Že my nejsme schopni to libovolně číst. Jako z kvantové fyziky plyne, že to čtení té paměti je destruktivní operace. Potom se to přečteme, tak nám to zničí ten stav. A my nakonec stejně přečteme 0 nebo 1 s nějakými pravděpodobnostmi to nebo to. A ty pravděpodobnosti jsou dané tím, kde jsme se jako pohybovali po povrchu té koule. No, ještě možná poslední věc k té superpozici. Samozřejmě stejně jako na klasických počítačích potřebujeme k nějakým výpočtům víc než jeden bit, tak tady potřebujeme víc než jeden ten qubit. Ale co je důležité, že oni v té superpozici jsou tak nějak dohromady, že jsou navzájem nějak jako synchronizované. No, takže asi tolik superpozici teoreticky. A teď to začneme používat. Tady budu to značit graficky jako nějaký obláček a v tom obláčku té superpozici bude probíhat ten výpočet. Takže jako první krok toho algoritmu si tam dáme na vstup nějakou posloupnost celých čísel 1, 2, 3, nebo kvantové stavy reprezentující tady toto číslo. A teď tam budeme provádět nějaké výpočty v konci těch kvantových hradel. Takže první výpočet bude to umocňování. My jako si spočítáme k tomu každému indexu tu jeho mocninu. Takže k jedničce si spočítáme G na prvou, ke dvojce G na druhou a tak dále. Druhá operace bude že si spočítáme jako zbytky modulu a ten vhodný násobek toho NK. Protože vlastně ty samotné mocniny nás až tak moc nezajímají, nás jako víc zajímají ty zbytky po tom dělení. Jo.
Takže ty zbytky, to jsou ty červené čísla. No a teď jako toto celé má jednu výhodu a jednu nevýhodu proti počítačům, ta klasickým. Ta výhoda je, že toto jsme schopni dělat víceméně paralelně, že nám celkem jedno, jak dlouhá je ta posloupnost, ale to jde dělat strašně rychle. No, nevýhoda je, že my jako to, že jako nevidíme dovnitř, že nejsme schopni to přečíst. Jednoduše nás by jako zajímal nějaký ten prvek, kde to má zbytek jedna a z toho už jako se umíme odpíchnout dál, ale my prostě dovnitř nevidíme. Kdyby jsme si to teď jako přečetli jednoduše, tak dostaneme nějaký náhodný odhad, náhodný prvek té posloupnosti. Nejme tomu, kdyby jsme dostali tu trojku a 92, ale jako to by bylo náhodný odhad a to tady nám furt ty kvantové počítače jako nějak nepomohly. Toto jsme furt schopni dělat na klasických. No. Takže plně z toho, že budeme potřebovat ještě to druhé kouzlo. To druhé kouzlo je to ta interference, to je nějaká definice, je to jako dost obecně definované, že v interferenci se snažíme zbavit se těch kvantových stavů v té superpozici, které nás jako nikam nevedou, které nám nevedou k tomu našemu výpočtu, který chceme, a naopak, aby tam zůstaly jenom ty, které nás dovedou k tomu výsledku. Je to tak jako obecně definováno. Tak, ještě poslední kousek matematiky budeme potřebovat. Pro tu naši superpozici, jak jsme ji zkonstruovali, tak platí takzvaná opakující se vlastnost P. Připomenu, co je toto P, to je ten exponent, který hledáme, ale kterou tu hodnotu neznáme ještě teďka. Ale jako přesto víme, že nám to nějak určuje strukturu zase té superpozice, do které přesně nevidíme. Takže matematicky to znamená, že pokud jako to G na X tou nám dá zbytek modulo R, tak taky G na X plus P tou nám dá taky zbytek modulo R. A graficky si to můžeme znázornit dole v té superpozici, že prostě stejné zbytky jsou od sebe vzdáleny, vždycky to P. Jo, je tam ta sednáctka potom u jedničky, potom u P plus prvního prvku zase sednáctka a tak dál. Pro ty ostatní zbytky to platí taky. No, takže teď možná ty následující dva slidy budou klíčové. Tady jako, tady provedem tu interferenci, tu zajímavou věc. Takže my provedeme takzvané částečné čtení. Částečné měření. Provedeme to tak, že si přečteme jenom ten zbytek, to červené číslo. Jo, tady jako, já jsem ukazoval jako cvičně tu prezentaci Lukáši Křečanovi, ale on říkal, tak tady vůbec jako nechápu, co se tam děje, jak to jako provedeme. Já si to tady aspoň představuju tak, že jestli máme 100 qubitů, kde si to držíme v paměti, a dejme tomu v prvních 50 reprezentujeme to černé číslo, ve druhých 50 to červené, tak prostě přečteme jenom těch druhých 50 qubitů a přečteme jenom to červené číslo a těch prvních 50 necháme. No. Tak nějak si to aspoň já představuju. No. Takže když přečteme to červené číslo, dejme tomu, že jsme naměřili číslo 5, tak jako dojde k té zajímavé věci, že nám z té superpozice jako zmizí ty stavy, které nemají zbytek 5. Jo, a právě tam zůstanou jenom ty pětky. Je to kvůli nějaké, asi tady se mi jako neptejte moc do hloubky, ale je to asi kvůli nějaké konzistenci toho měření, že ať se provede jako postupně nebo naraz, musí to být nějak konzistentní. Jo. Takže máme, zbyly nám ty stavy, které jsou od sebe prostě vzdáleny P, co se týče těch indexů. No a takže jinými slovy, můžem tomu říct, že tam máme nějakou periodu P a že právě ty stavy, které zůstaly, jsou od sebe vzdáleny P. Taky jinými slovy můžeme říct, že to má frekvenci 1 lomeno P, protože perioda je převrácená hodnota frekvence. A teď bude poslední krok toho výpočtu, je to takzvaná Fourierova transformace. Já věřím, že si pamatuju ještě z vysoké školy, aspoň matně jako já, co to byla Fourierova transformace. Je to Fourierova transformace, dělá něco, že jako rozkládá signál na jeho frekvence.
funguje to zhruba tak, že ona dostane na vstup nějakou funkci a tu se snaží jako složit a aproximovat pomocí nějakých sinusovek. A ty sinusovky mají různé frekvence a ta Fourierovka si všímá, které frekvence zrovna jako použila k té aproximaci. A na výstup nám dá něco jako histogram těch frekvencí. No, ale to je úplně super tady pro nás, protože my tam jako vidíme, že v té superpozici, že tam máme jednu úplně dominantní frekvenci, což je to 1 omen OP. No. Takže víceméně ta Fourierovka nám to jako změří a dá nám to číslo 1 omen OP, odkud jako jednoduše spočítáme to P. Takže teď už jenom dokončení toho algoritmu. Ta Fourierovka nám teda dala exponent P, konci něho euklidovým algoritmem spočítáme ty dva kandidáty a máme tu tříosminovou šanci, že jsme se trefili, že aspoň jeden jako jeden správný dělitel. Pokud ano, tak to velké číslo tím vydělíme a zmenšíme si tu úlohu a iterativně tak jako postupujeme dál, až to celé rozložíme. Takže to byl ten Schnirův algoritmus. Teď proč, co je tam ten zádrhel, proč to jako se nepoužívá denně. Je to tady proto, že nemáme ještě ten hardware dostupný, to je nějaká časová osa. Jak byly velké počítače, v jakém roce. Takže my bychom potřebovali i na tu nejslabší RSA šifru, co se používala, to byl, tuším, klíč dlouhý 1024 bitů, takže v podstatě bychom potřebovali těch 1024 qubitů, abychom mohli vůbec reprezentovat to číslo N. No a vidíme, že v tuto chvíli jsme někde kolem jako 100 qubitů. No. Takže jako ještě tam nejsme, ale zase, když se na tu časovou osu podíváme, tak jako opravdu v posledních letech, jo, od toho roku 2016, za posledních 6 let jsme se posunuli jako v řádech, jo, že od 5 qubitů k té stovce. Takže zase se na to můžeme dívat optimisticky, že to jde hodně, hodně rychle nahoru. Takže příští rok. No, to uvidíme. Možná. Takže jenom to je poslední slide zhrnutí. Ukázal jsem teda Schnirův algoritmus. Na tom jsem chtěl vypíchnout právě ta dvě kouzla, tu superpozici a interferenci. Čerpal jsem z těch dvou videí na tom kanále Minute Physics na YouTube, to jako doporučuju, jsou to jako krátká videa a taková zábavná, takže jsou dobré. Díky.